My teď vymýšlíme písničku. To Highway jste zkoušeli už? Highway máš nehrát. Tohle je už dávno vymyšlený, ale víš. Není dávno Bouky? vymyšlený. To neslyšel. Ne, to neslyšel. To je dobře. Protože děláte srandu, když je to nahlas, mě tady bubne. A co ta? Tak zkusíme tohle, jako jak to chceš ale to hrát, jako že tam mám zahrát to intro. No. No a kdy až teda. No jednou to zahraj s těma rozloženýma a pak začni do toho, on se to přidá, pak se to přidáme. Nejdřív s těma rozloženýma, jo. Jo. A to zahraješ dvakrát A a pak posádku si... No třeba to. to zahraješ pak dvakrát a pak máš slovo. No jo. Možná tady. Jo, je tak. Někdo projde a možná tady. Ahoj. Tak já to zkusím teda. Jo, nehoj, to nejde. To je zatím gel. To už běží všude, neboj. Nejde, jinak jako nemluvit prostě, jo, ale... Nic neřekla. Krok co? Takový jsem. Já tě vidím. To už máte řádné. No, teď začneš, ty Já začneš, si to tady když opřed to hraješ a- po druhý, tak ty začneš akordy. Aha. Tak to si nechází to. To není ono. Tak zase to nezapomeňte. Hele, a ty to hraješ, ty tam hraješ, my tam hrajeme tady to. Tady to. A pak je tam ještě nějaký místo před breakem, ne? Já tam hraju... Ty to hraješ dvakrát. Já tam hraju tohle a pak jak tam Ondra jde, tak já tady hraju Gčka. Tak jo. Počkej, já jsem to nahrával. Kdyby to začalo učit, tak tím přísným o to se nefunguje.